Tohle je poslední video na starém počítači, kde je malware. OK, takže čau lidi, já jsem u mého Dožida. Dneska jsem tady na CubeCraftu a jelikož je tohle to poslední video, které točím na starém zavirovaném počítači, tak jsem se rozhodl, že tady uděláme pasti na Skywar Solo. Musíme vyzkoušet nějaký nový melouny, jo? A o tebe přijdu na novém počítači, tam na Microsoft určitě, takže takhle. A takže takhle. No, ale to je jedno. Prostě poslední video a strašně to hřve. A když jenom ten malware, tak aspoň on by... Malware, mohl bys prosím stlumit zvuk počítači, mě se to nechce teď vůbec to, nechce se mi to stlumit, tak prosím, udělej to. Ano, co to je za notebook, ale chcípni, ta svědání. Okej. A musíme tady, ale my se rychle nějakou věc, tam je fakt to fakt tam hřebe, musím si to stlumit, sorry. Ne, nechoď sem. Počkej. Sorry, sorry teammate, ale ničil si by past. Pojď. Jo! Jo! No tak čus, no. Ty bys se nějak nešel. Kamo. Jo! Další a ještě! Ano, nic, nemáme tady tu past. Oh. Jo! A yes! A ve, kámo, to je VIPčko. Kamu je VIP? Kamu, já nedokážu chytit VIP. Kamu, vysvětlím, jak mám kamu chytit VIPčko. To nejde chytit VIP, ne? Kámo, chtěl VIPčko. No, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr, komentář. No a tohle je konec videa. Přeji vám hezký den. Čus!